Po nových fasádách dostává sídliště na letné i nové povrchy. U mikrofonu mám starostu města pana Petra Krále. Dobrý den. Dobrý den pane starosto, na letné jsme za poslední roky už po několikáté, protože letná prochází obrovskou rekonstrukcí. My teď stojíme na spevněné ploše, která zvelebí část tohoto sídliště. Jak to bude pokračovat? Pokračovat to bude tak, že nyní děláme věci, které nekolidují s opravama vodovodu a kanalizací, aby jsme byli dopředu se stavbama, protože vodáci, kteří začnou stavět, opravovat vlastně kanalizace a vodovody, tak začnou od Gymnázia mimo ní na letné v podstatě začnou, ale začnou až někdy v srpnu. To vypadá, že to nějak nestíhají, takže tam se bojím, že nestihneme letos udělat povrchy a chodníky dodělat. Takže jsme ty peníze, co máme připravené, zatím investovali do rekonstrukcí parkovišť, co zde jsou, se v podstatě zrekonstruovalo parkoviště tady, u, u Jiskry už se zrekonstruovalo, zároveň se bude dělat i před domem parkoviště další, chodníky tady vzniknou nějaké malé a měli by se snad, když to vyjde dnes, letos ještě udělat, opravit parkoviště před na letní, před takovýma až do bytovkama, co jsou jako by letní. Tahle ta oprava bude oprava, nebo bude ta etapizace v podstatě této rekonstrukce letné bude tak, že první etapa je od Gymnázia, ke zvláštní škole, ta by měla proběhnout letos. Další druhá etapa je ta jako zvláštní. Přeskočí prostředek letní a začínají od konce letné k prostředku dělat kanalizaci, to bude příští rok a ten další rok se má udělat na ten prostředek. My, my, chceme využívat toho místa, kde v podstatě oni nedělají kanalizace a vodu, kde jsou třeba jenom naše přípojky, tak ty si zrekonstruujeme a uděláme tam vlastně naše povrchy a to, co je v projektu, ty parkoviště a chodníky, co máme v projektu. Když to, a mělo by to být všechno hotové za tři roky, ale opravdu bude ta regenerace obrovská, protože tato sídliště je mega velké, v podstatě aby řeže obrovské jak sídliště horní i dolní dohromady je rozsáhlé, takže to tady bude trvat tři roky a i ta kanalizace je rekonstruovaná, je prostě ta etapizace připravená na tři roky. Akorát je problém je, že jsem myslel, že pojedeme postupně dolů a my v podstatě jedeme od jednoho konce na druhý konec a pak doprostřed.